Takže se jmenuji Čonka Michal, je mi 82 roku. Narodil jsem se na východním Slovensku v Piskorovcích. To je blízko vesnice, kterou Němci za války vyvraždili, Tokajík. Do 47. roku jsem žil na Slovensku, v Brusnici. Náš děda, jako otec mého otce, no on byl tenkrát jako voják a byl vojenský kovář na vojně. Oni tam měli celkem pěknou chalupu, na ty poměry ještě já si pamatuju, my jsme měli jednu z nejhezčích chalup tam. No a oni byli 4 bratři. Když zemřeli rodiče, tak ty dětka zůstali siroci. Jako otec a vůbec ty bratři. A teď neměli nikoho. Tak tenkrát se živili tak, že byli jako malí sluhové, po těch sedlácích sloužili, husy pasli, postupně potom krávy na pole chodili. Mému otcovi bylo 6 roku, když zůstali. No většinou ty sedláci je nechali buď ve středole spát, tak v letě nebyl problém. No v zimě je nechali třeba v teplém. Postupně, jak vyrůstali, byli větší, tak je užívali a třeba v noci s koňma na pastvu. Jo, aby se napasli, že, a přes den koně mohli pracovat. Utek několik vesnic dál a tam sloužil u jedného, teď krávy pátl. A on byl kovář, vynikající kovář, ale to nebyl jako Rom. No a ten celkem to udělal dobře, on ho přitahoval. Když přišel z pole, tak nebyla elektrika, tam to bylo všechno, petrolejky, lampy, tak s ním musel dělat v kovárně. No už dospěl, potom se oženil, postavili si chalupu a ty bratři, ty ostatní se nevyučili, tak jo. A on neměl výuční list, jako. On kovařinu ovládal vynikající, dělal všechno, ale neměl výuční list. Tak mu umožnili, aby si udělal živnostenský list, že neumí číst, neumí psát. Tak to dělal v Prešově, on tam byl asi měsíc. A on to musel všechno v praxi ukázat, co umí. Od kování koně, vozu, no všechno, co bylo třeba. A on to všechno zvládnul. My jsme žili na tehdejší poměry velice dobře. No a já, když jsem ještě byl malý a on mě pořád tahal do kovárny, a to nebyla elektrická výheň, to byl takový měch a ručně se tak foukalo. A od mala tahal. Třeba dřevěné uhlí a bylo třeba tlouct na malé. Mě bylo necelých 10 a už jsem koval koně. Jo? A když jsem něco udělal špatně, třeba jsem obrátil ten hřebík koně, tak vždycky jsem dostal. Tak jsem mě vychoval. No až potom nastala u nás katastrofa, to bylo nějak v 40. letech, nevzpomínám si přesně, myslím 2 nebo 3, 43. A jeden takový přihloupený zapalil doma stodolu, a to nebyl Rom. A zhořela celá vesnice. To bylo většinou všechno dřevěné, jenom kostel zůstal. To byli ty gardisti, jak byly ty uniformy. A když přijeli do vesnice, tak hned řvali, že jestli to bylo od cigánů, tak je budou házet do ohně. Zapálené. Chvála Bohu, to nebylo. To bylo úplně z jiného konce, kde nebydleli. My jsme tenkrát bydleli přímo ve vesnici. Tenkrát byla taková móda, nebo to, že Romy stěhovali z vesnice. Vždycky na okraj. Roma to byli odborníci, cihláři a tak dále. A hodně Romů tam přijelo a dělali cihly. To všechno ručně se dělalo. No, ale to se vždycky stávalo.
To bylo v létě a na poli byly okurky, mrkev a tak dále. A samozřejmě Roma šli, kradli z pole, no a ty sedláci si stěžovali. A tenkrát zrovna tekla velká voda. Oni řezali děcka, neděcka, ženy, ty gardisti a naházali do toho potoka. Nějací se tam utopili, takový menší a tak dále. Žádné slitování neměli. Byli horší, jak SSáci, ty gardisti. Tak nás to nepotkalo, my jsme takové věci jako nedělali, že? Ale to právě ty cihláři. To už válka byla a bylo velké neštěstí tam, protože už byli partizáni. No a ty partizáni chodili samozřejmě kovat koně. No a to jsme měli z pekla štěstí. To bylo od cesty, takový potok tam byl, možná 150 metrů. Ne, on koval koně a teď tam přijeli Němci na kladní auto. A teď viděli, on ještě sedlo, měl na sobě ten kuň, že ten partizán držel nohu. No a teď oni se tak postavili do přikopy. Chtěli zahájit palby, ale to jako kdyby Bůh jim osvítil rozum. Ten jeden, jak ho koval, oni měli klec na koně, nechtěl držet. A hlavně to zadní kopyto, tak to bylo dosti těžké. A ten druhý už byl okovaný a on tak bokem a do lesa, to bylo hned, jsme bydleli u lesa. A Němci dostali strach, že jde pro posily, jo. Tak jak chtěli zahájit palbu, tak nasedli do auta a jeli zpátky. Jo? A nezahájili palbu. No ale odpoledne přijeli a několik aut. No, tak jsou to v okolnosti jenom jedného tam přistihli partizána. Ty ostatní poutíkali. A zase začala ta mela. Zapalili pár chalup. Pobili tam pár lidí, postříleli. Jenomže lidi už s tím počítali, tak hodně poutíkali do lesa. Jo. No a samozřejmě to se už vědělo, že si zaberou otce a celou rodinu a můžou provraždit nás, že tam, protože koval koně partizanu na jedné straně, ale třeba ještě předtím, když přijeli Němci, tak taky jim koval koně. Musel. Přišli partizáni, musel taky kovat koně, že? No tak otec potom chodil už do lesa a za nima, kde měli to sídlo a tam jako jim koval ty koně. Než prošla ta dukrelská operace, to bylo 44. To už jsme žili jenom po lesích. To každou chvíli tam byli Němci, partizáni, střetli se a to už bylo velké nebezpečí, tak jsme žili v lesích. V kolívách a tak dále, blízko partizánů, kde byli. No a když už měla být ta fronta, tak jsme všetci, nejenom my, několik vesnic tam, to museli opustit a hnali nás teda Němci před sebou. Křičeli aufpacken, jo. No a to už byla strašná tragédie. No. A měli nás odvést do Osvětima, připravovali nás. A pěšky jsme šli od nás až do Giratovec, tam teprve v Giratovci jezdil vlak. No a vím, že nás dali do jedné školy a to už bylo takové městečko, oni tam měli i elektriku, že to my jsme neznali, to u nás neexistovalo. A ráno jsme měli nasednout na vlak. Naložit nás, jestli to byl Dobíčák, nevím. A teď si představte, že mezi těma Němcema byli lidé, to byli Ukrajinci nebo Rusini, že se s nima dalo domluvit normálně a řekli nám, my teď budeme tady hlídat, vy se pozbírejte a poutíkejte do lesu, nebo půjdete na mydlo jinak, do Osvětima. A to už se slychalo, že tam jsou koncentrační tábory a tak dále, že to tam likvidují ty lidi.
Povídá, my budeme mít službu, takže můžete klidně odejít. Tak všichni, co jsme byli v té škole, to bylo několik rodin, lidí, tak všecko se rozuteklo a do lesu. A těch v lesích, a to bylo všechno stejné, kolíby stavěli, takové různé přístřežky. No a tak jsme to přežili a vždycky jsme cestovali dál a dál od té fronty, až jsme skončili potom odtamtud v jedné vesnici Ďurďoš, nebo jak se to jmenovalo. A tam vlastně nás osvobodili Rusáci. Náš otec, my se musíme vrátit domů, to bylo asi 40 kilometrů, jestli navíc, pěšky. No a to, co jsme viděli cestou, těch mrtvol a to bylo strašné. A to byli Němci, to byli Rusáci, civilisté a tak dále. No. Já jako děcko, co jsem to viděl, katastrofa. Zima. My jsme to zvládli nějak za 2 dny, no a přijeli jsme domů a kamen na kameni zase. Oni jak ustupovali tam, tak všechny vesnice vypalili. Zase zůstal jenom kostel. No a my jsme měli náhodou zděný dům, tak zůstaly stěny. Vím, že první noc, že byl velký mráz, tak jsme seděli u ohně, udělali, venku. Ono dřeva bylo dost, protože tam byl les, ale bylo to všechno zaminované. Takže to bylo nebezpečí do lesa. Tak takové ohořelé trámy ještě, co byly a tak dále, tak z toho dělali ten oheň. My jsme se vrátili nějak v lednu a teprve tenkrát jsme poznali strašnou bídu. Nic nebylo k jídlu. Mohli jste mít peníze, nic jste nekoupili nikde. A ještě co byli, když si bylo takovým zvykem, že se v bytě, to nebyla podlaha, to byla hliněna, tak se vykopal taky dole, k tomu říkali, a tam byly brambory. Jo? A to vydrželo, to jako nezmrzlo. No jo, ale oni, jak tam byla i Rusáci, nebo kdo tam byl, tak oni to našli, oni to vybrali. Ty brambory tam nezůstaly. Pár někde, tak kde hlina je zasypala, tak našli ještě. No a to byla největší tragédie tenkrát. U nás byla ta akorát výhoda, že nejstarší sestra, tak chodili tak po žebrotě, kde to nebylo zničené tolik. Že staly baráky, jak prošla ta fronta. A tak lidi, co našli zbytky, dávali, pomáhali. Jo. To se nedívalo na to, jestli to je plesnivé, nebo co to se všechno jedlo. A brambory ještě nebyly na poli vybrané. Tak vybírat ty zhnilé brambory, oni tomu říkali krňavky, zmrzlé a z toho dělali bramborové placky. Matky, bratranec a oni se nějak vydali do Čech, ne? A to mluvili, v Čechách je dobře, tam je práce, tam jsou byty, tam nemusíme chodit po blatě a tak dále. No tak oni se nějakým způsobem dostali do Hronova a bydleli tam na tom Vyšehradě, jak je Jiráckův domov, tam na kopečku. No já jsem to začal chodit do školy. Teď jsem neuměl mluvit. Tak oni mysleli, že mluvím rusky, tak mi tam přivedli učitele, který mluvil rusky. Tak já jsem mu trošku rozuměl, ale my jsme se učili ve škole ukrajinsky, doma se mluvilo rusinsky, v té vesnici, a tam začínalo od 1. do 4. třídy. Ukrajinština, ve 4. začínala ruština a slovenština. No, takže já jsem nic vlastně neuměl. No a to už mi bylo 12 roků pomalu. A teď oni se teď dohadovali, co se mnou, do jaké třídy mě dají. No, tak my jsme tam přijeli nějak na podzim, tak do 2. třídy, 2. pololetí. Já jsem byl nejhloupější. A víte, co udělali se mnou? Oni byli vynikající lidé tam.
Dali mi tam kluka ke mně, to byl jeden z nejlepších, který se tam učil, aby se mi věnoval, abych k němu chodila i domů a učil mě mluvit. Jo. A vůbec ty základy, co je třeba pro život. On mě zebral domů, on měl svůj pokoj, on měl psací stůl, teď tam měli koberce, to já jsem vůbec neviděl něco takového, jak oni žili, jo. A mně se to moc líbilo a já jsem se velice rychle naučil mluvit. Ale potom našli práci v Jirkově u Chomutova. No a tam se dělali hřebíky do šachet. Zase někdo šel do Teplic. To není tak daleko, že jo, tamtuť. No a tam byla továrna Tesas a tam se všichni zaměstnali. Vlastně odtamtud jsem šel do učení. Po vyučení jsem se vrátil zpátky do Teplic. No a tam, kde jsme bydleli, dělal jsem zamečníka a to mě celkem ta práce velice bavila. Potom jsem dělal udržbáře ve sklárně. Rodiče odjeli na Slovensko a na Vánoce jsem je jel navštívit, bo oni chtěli žít tam. Matka a otec brečeli, oni postavili tam dům a pěkný a my tam nechceme bydlet a oni jsou tam sami. Teď se vám tam otvírala kovoslužba v Stropkově. Přijeli za mnou a teď mě přesvědčili, abych jim pomohl, že oni nemají žádného řemeslníka a otvírají tam továrnu, mají tam jednoho automechanika, elektrikáře a zamečníka nemají. Tak já jsem byl třetí, tak jsem jim řekl, dobře, tak do vojny tu budu. No, tak jsme začali tam budovat. To byla jenom hala, zamečničinu a dělali se tam cirkulárky, hrozno na víno, dopravníky na slamu. A to jsem všechno já organizoval. Udělali jsme řidičáky, by to v říjnu nebo jak, narukoval jsem na vojnu do Líň u Plzně. Po vojně jsem se vrátil zpátky a já jsem nechtěl tam zůstat. To bylo 57, jsem se vrátil v prosinci. Rodiče, ať se ožením, že zůstanu doma. Moje láska byla v Čechách. To jsem věděl, že ona by si tam nezvykla. Nakonec mě přesvědčili a oženil jsem se. Narodila se mi tam nejstarší dcera. A já jí říkám, ty, já tady nebudu, mně se tady nelíbí. Já chci do Čech. Ne, do Teplice myslel. Jenomže tenkrát to nebylo jak dneska. Řeknete, jdeme. Jste museli dostat razítko do občanky. Oni mě nechtěli pustit, protože tam neměli řemeslníky, ale měl jsem štěstí, protože když se tady v Ostravě zapalovala 4. vysoká pec, tak byl celostatní nábor pro řemeslníky a jedině, kdo byl vyučený, tak to jsem byl já. Tak jestli chtěli, nechtěli, museli mě pustit organizovaným náborem a přijel jsem a začal jsem na Nové Huti v roce 60 v lednu tady v Kunčicích. A teď si představte, dopravní podnik tady Ostrava inzerovali, že přijmou řidiče autobusu, že probíhá kurz skupiny D jako dvojky, podmínka 2 roky praxe. No, já jsem vám tam přišel na osobní oddělení, no tak jsem to zvládnul bez problému. A 15 roků jsem jezdil autobusem. Tady to je moje ta RTOčka, tam co mám. Nejdřív Rky, předtím RTOčka, a potom byly Ešemky.
škoda ještě mě 11. A to mě fakt bavila ta práce. Když jsem nastoupil jako řidič, první rok jsem byl řidič autobusu tady. A posmívali se. A zpívali, když mě viděli někteří, cigány věrní, cigány černí. A já jsem šel za ní, ne že bych se hádal, povídám, poslouchej příteli. Já se jmenuji Michala. A když je ti to těžké vyslovit to jméno, tak se mě nevšímej. Jo? Jestli ti tak překážím, že jsem tmavý. A nakonec za mnou chodili, jak potřebovali něco zavařit, protože tam neměli svařeče. Tak za mnou lítali. Teď rodiče začali brečet, že jsem jim ukradl syna a oni zůstali sami. Tak řekli, prodáš tu chalupu a koupíš tam a my se odstěhujeme taky. No já jsem to tak udělal. A tu nastala vám tragédie. My jsme to koupili, vyplatili, notářsky se to převedlo. A tenkrát byl zákon v 502, to byl rozptyl Romů po republice, ale my jsme to mohli koupit, ale bez nároku na bydlení. No, tak oni ty se odstěhovali, majitele, rodiče se nastěhovali, tak stejně být nahoře, jak tady. A teď si představte, z města přišlo už příkaz, že nás odstěhují jako rodiče na vlastní nebezpečí, na vlastní náklady, ale kam, to už je nezajímalo, tam, odkud přišli na Slovensko. A šel jsem na kave, to je tady v Ostravě, a měl jsem fakt z pekla štěstí. A tam zrovna se vrátil z Moskvy člověk, který tam dělal vysokou školu. On se jmenoval Zuzka, to byl dobrý člověk. Teď jak k němu přijdu, to taky nebylo tak jednoduché. A on viděl, že jsem taky strhaný, zničený. Soudruhu, co tě trápí, posaď se, kafičko, to bylo úplně jiné jednání, jak tu na radnici. A teď mu vykládám všechno. On sám se na to dívá, pa to nějaká blbost, ne? Na kave, jo, na krajském výboru strany. No není to blbost. No pa víš co? On jenom zebral telefon. Zavolal na městský výbor a všechny ty zločince, já jim říkal zločinci, tam byli, plus za podnik, ředitel dopravního podniku, předseda KV, teda celozávodního výboru stranu, ROH, já, teď tajemník, Mamula, no bylo obrovské zasedání a já mezi nima. A teď na tom městě, tak soudruzi, podívejte, soudruh Čonka si řeší bydlení vlastními prostředky a vy mu házíte klacky pod nohy. Co to má znamenat tady, že dostal už příkaz vystěhování, že ho vystěhují na vlastní náklady a nebezpečí. A teď ten hlavní šéf, který to měl na starosti, se jmenoval Sluka, to nikdy nezapomenu. My plníme jenom svoje povinnosti. A ten na něho, a to vy neumíte udělat výjimku, pochopit takovou věc. Jo. Teď samozřejmě, tam se zastali vedení, tam bylo to nejlepší ředitel Kučaj, předseda celozávodního výboru a tak dále. Nakonec mě pochválili, že jsem to dělal dobře a kdyby tam nebyl z kave, tak nás vystěhujou. Tenkrát svaz Romů, ne? To byl Butiker na Slovensku a tady jsme měli svaz Ciganů Romů a Nevodrom. Ten Nevodrom v roce 70 to udělali Holomkovci. Mirek, to byl předseda svazu, potom podplukovník Tomáš. Ten Mirek měl vysokou tu ruskou politickou školu. A ústřední výbor strany mu dal na vybranou, že buď půjde do služeb ústředního výboru, on měl dělat šéfa ideologické komise, anebo se dá na romskou otázku řešit.
a on si vybral tu romskou. Že založí svaz Romů. To nebylo financované státem, my jsme si na tu činnost měli vydělat. A tenkrát nebylo, jak dneska soukromnictví a tak dále. Ale přes ten svaz Romů se založil Nevodrom. Takže jsme mohli zaměstnávat lidi, ale museli jsme mít práci. A já náhodou, já už ani nevím, kdo mě tam poslal z KV, mi tam zavolali. Já ani nevěděl, kdo to je Holomek a tak dále. Poprvé jsem slyšel a jsem říkal, Pane Bože, oni tak hezky mluví Romanec, když já už polovičku jsem zapomněl. A i ten Mirek, a i ten prokurátor, jo. A to mě jaksi potěšil, ne? Že Roma, tak vzdělaný, a teď hledají lidi, spolupracovníky. No tak oni mě naverbovali do toho. Tak mě zvolili, dali mi funkci. Jmenovali mě, abych to založil Nevodrom tady. No tak jsem to založil. A fungovalo to dobře. No a na závěr vám řeknu to, my jsme dosáhli obrovských úspěchů tenkrát. Ale právě protože jsme dosáhli, jak to byla školní docházka, přidělování bytů. Teďko Roma, takové ty primitivní, co byli, co nechodili do školy nebo do práce. Všetko jsme řešili. A hodně, to jsme jezdili po celém kraji. Jo, my jsme byli krajský výbor. A město, dostali jsme, Hlašku dostalo tenkrát 500 000, to byly obrovské peníze právě na romskou otázku. Jo? A měli konkrétně úkoly, na co mají ty peníze být použité, jo? No tak my jsme to tam šli řešit. Jsme si tam půjčili předsedu a tak dále, šefy. A jsme to rozebírali. Povídáme, tak se podívejte ty rodiny. To jsme tam obešli, jak žijou, děcka, nemají topení, nemají tam vodu. Jak můžou chodit do školy. To byly byty 4. kategorie. A vy na to máte peníze a to... No podívejte se, my jsme postavili parky, chodníky a to slouží všem. Vám to je krásná vymluva. Ale tam to v té kolonce stojí, na co ty peníze mají být použité. Takže vy jste to porušili, přátelé. A teď jsou dvě možnosti. Udělejte to, jak chcete, a splňte tu druhou kolonku. Tady to máte černé na bílé. My jsme to měli, ty směrnice. No nebo to budeme řešit jinde. Ale udělali to. Prdelka jim dělala tak, přišli by o koryta, dali jim mají byty s koupelkama a tak dále. Zase mě chtěli zavřít. Najednou rozhodnutí ústředního výboru strany pozvali nás do Prahy, že z rozhodnutí ÚVK ještě zruší svaz Ciganů Romů. Byl tam profesor doktor Tomáš, jak on se jmenoval, Tomášek, tak. A další nahrávali všechno a dali nám doslova nůž na krk. Buď to rozpustíme, protože ve stanovách jsme to měli, dobrovolně, anebo z úřední moci. To udělají. A já jsem tenkrát vystoupil jediný. A povídám, soudružky a soudruzi, vyčetli jste nám chyby, kterých jsme se dopustili při zakládání svazu Romů. Souhlasím, dopustili jsme se z neznalosti určitých chyb. Ale to ještě není důvod, že by se kvůli tomu těm chybám musel rozpustit svaz Romů. Ale otočme list. V 48. roce převzala strana moc ve státě a za 2 roky, a jsem říkal v množném čísle, neposílají nejlepší syny a dcery na šibenice. Tak kdo se dopustil větší chyb? My Romové, anebo vy, Gažové? No a víte, co to bylo? Teď to skončilo. Jo, mě si zebrali bokem. Co jsem si to dovolil? Vy jste členové strany a já jsem komunista, já mluvím pravdu.
Já jsem tam šel upřímně do toho, pracoval jsem, dal jsem do toho všechno. Na vlastní nákladní jsme to rozjížděli. A vy nám to chcete zrušit, protože jsme dokázali kus dobré práce. Jen tak, že mě nezavřeli tenkrát za to. A tenkrát tu začali prošetřovat obrovskou rozkradačku, ústřední výbor strany, předsednictvo UVK ještě. Já jsem napsal stížnosti na všechny složky. A oni to prošetřovali a ona to byla pravda. A teď, když jsem přijeli za mnou, tady, a řekli, soudruhu, jestli toto neprokážeš, víš, co tě čeká. Já podám, vím. A co ode mě všechno chcete? Máte to všechno písemně, mám tam svědecké výpovědi. Můžete se jít podívat na to všechno, co je tam popsané. Ale já měl pravdu. A oni měli moc. No. A jednoho krásného dne mi přijde tady jeden, ale dál už nechci mluvit, bo to je nebezpečné. Ještě i dnes. Zkrátka musel jsem zmizet. Tak jsem šel, říkám, jak se dostat na západ. To nebylo tak jednoduché. Na loď. Tam jsem se přihlásil, to u nás bylo tady víc, jako za strojníka. No ale my jsme mohli jenom jezdit tady Ústí, Chvaletice a zpátky jsme jezdili. No ale po Labi jako, jo. Já jsem byl jako strojník, udělal jsem státní zkoušky jako bez problémů všechno. A když jsme nastoupili, tak oni automaticky pro všechny dělali plavecké knížky, to znamená na západ. S permitem, jako s povolením na 2 roky. Ale ty knížky jsme neměli my, ale to mělo to na úřadě. Vždycky, když se jelo, tak tu knížku vydali. Dostal jsem odměnu, jako odměnu, plavbu do Hamburku. Jako strojník. Že mám nástup v sobotu na loď Děčín, že pluju v Děčíně do Hamburku. No a den předtím mi přijde kolega a ten mě informuje, co mě čeká. Tak. Takové štěstí v neštěstí. Co teď? Nebyl jsem připraven, neměl jsem žádné marky, nic. Teď běžte do ciziny. Vůbec jsem uměl německy, děcka doma. Opustit, nemají mamu, ještě i tatu. Ale neměl jsem jiné cesty. Tak nejstarší dcera, ta už byla vdána, tak jsem mi řekl, podívej se. Když tady budu, tak vám nepomůžu a dopadnete špatně. Když budu venku, tak snad bude nějaká šance, nebo mě zavřou tam. Ale tady už mě nečeká nic dobrého. Je to totiž nejhorší, když nikoho neznáte a přijdete do cizí země, neumíte mluvit, nevíte, kde se máte obrátit, tak jednoho jsem měl a byl Ola Skrom. A on už tam byl rok ve Frankfurtu. Tak on mě pomohl. Jsem měl azyl, to normální žadatel a rok jsem čekal. No necelý rok. No tak jsem tam vydržel 21 roků.